Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Část první. Ne, dobře, tak já se pak napíšu. Podívej se na tohle, nevím, kterou si koupit. Je tady takový výběr. Mám to. To je úžasný. Co jsi našel? Kvantová fyzika hrou. Hledám ten výtisk už dlouho. Takový knižní trh v naší staré škole neměli. Je to fakt dobrý nápad. Máme velký výběr z knih, které přinesli studenti a knihovna z toho bude mít finanční zisk. A Ješo, u stolku s knihami o profesích mají zajímavou knihu o tom, jak proniknout do světa módy. Konečně to někdo mluví mou řečí, pánové. Zbožňuju pohádky. Vždycky jsem chtěla být princezna, kterou zachrání statečný princ na bílém koni. A co třeba na bílém tygrovi? Stačil by. Co je ti? Pane bože, ta kniha. Kouzelný skřítek. Pručo? Táta mi ji četl, když jsem byla malá. Vrací mi to staré vzpomínky. Tak to jí musíš mít. Tu máš. Díky. Tommy, ty jsi tak hodný. Děkuju. To je moc zajímavé. No, fatálik, tázek, nenasmyslíš, my sami nevymyslíme nic. Jo, takže ona růžová strážkyně miluje pohádky, ale... Tak to by určitě ráda v nějaké chvíli... Co, mladí dělku, musíme říct o všech zážitostech týkající se strážců. Ty 24karátový šmudlo. Zeníček právě spí. Jak je libo, vzbuď si ho, jenže netušíš, jak mě mrzí ty, když si pořádně neodpočine. Ano, strážci vesmíru. Se píšeme vaši poslední kapitolu. Za pár okamžiků začneme obracet stránky. Pojď. Podívejte, našel jsem knihu o meditaci, vhodná pro bojová umění. Ne, já si ji přečtu po tobě. Proč ne? Bavíte se na našem knižním trhu? A rozhodně, slečno. To ráda slyším. Čím víc knih prodáme, tím větší prospěch z toho bude mít naše knihovna. Poslyšte, nechcete zajít na kafe? Mám s ostatníma sraz. Proč ne? Jdeme. Skále, pospěš si trochu s tou knihou, mám nic narozenina. Je to tady plný toho, co nesnáším. Knih až prdu. Hele, jak vařit na den díku vzdání? Přesně pro tvou mámu. Už se od ní něco je. Skale, vidíš to, co já? Jak snadno vyrábět příšery. Věřil bys tomu? Který troba si tohle kupoval? My ano. To nechápu. Postavíme si vlastní příšeru, Robáku. Pak ji pošleme na andělský háj a až se objeví strážci, odhalíme je. Ostatní je jasné. Daniels? Jdeme, máme prácičku. Schale? Ano. Tudy. Je to nalika, jsem slyším. Jo, ale, dokonale. Tři malí strážci se procházejí v parku. Řekla bych, že nastal čas pro pohádku. Jsem tak ráda, že jsem tu knihu našla. Tak proč ji vyhazuješ? To ne já, prostě mi vyletěla. Tohle ještě před chvíli nedělal. Co se tu děje? Ha?
Vážně? Pane bože, jsme v té knize. Raději zjistíme, co a jak. Zordone, ozvi se. Tady je Tommy. Nic. Jsme odříznutí. Nemohla jsem to napsat líp. Když jsou ti tři rázem mimo ostatních, se zbavím raz, dva. Neskusíme se morfovat. To je k ničemu. Uvízli jsme tady. Ale co pak tady děláte? Kde jste? Dělejte, nemám na vás celý den. Tak pověste na druhou otázku. Vážně, jsme v mý knížce. To je podivný. Dobře. Ahoj, já jsem Kimberly, to je Tommy, to je Rocky. A ty jsi Skřítek Bručoun. Co s tebou, holka? Proč je takovej? Zlý čaroděj Bručouna zaklel a udělal z něho mrzouta. Až všechny ty hračky donese sirotkům, bude zase takový jako dřív. Zbíráš se pomluvy jak lepy? Slyšela jsem tvůj příběh stokrát. A co bys chtěla, Mirelli? Mám tady práci, jo? Tak se mi tu neplečte, ano? Děti. Když půjdeme za ním, třeba najdeme cestu ven. Za pokus nic nedáme. Všichni se mi pořád pletou po nohy. Pojďte. Čau, tak já jdu. Nazdar, kluci. Ahoj. Kimberly ještě nepřišla. Ne, říkala, že půjdu přes park, tak už by tu měli být. Mm-hmm. Dobře. Podívej. Jo, ta je pěkná. Co čteš ty? Takže moje milovaná žena se rozhodla polavit strážce do pohádky, až s nimi skončím, zazvoní zvonec. Co chcete udělat, můj pane? Když Skřítek nerozdá svoje hračky, příběh nikdy neskončí a strážci tam uvíznou na věky věku. Já to ale nechápu. Ty neschopné gorilo, ukradneme jim ty hračky. Teď to chápu. Mysli trochu, jestli to umíš. Když jsou tři strážci uvězněni v pohádce, zbývají nám jenom ti zvělí. Formelini, ukradněte ty hrači. Jak mohl někdo vyhodit takovou pěknou knihu? Dáme ji slečně Applebeeový. Třeba ji ještě zkusí prodat. Vždycky si při práci přitroublej nápad. Vždycky si, když jsi šťastný. Vypadám šťastně, vypadám. Bručoune! Počkej. Pomož nám dostat se z téhle knihy. Trčí mi snad mapa spod čepice? Trčí, najděte si konec příběhu sami. No ale ne, počkej, vydrž. Které části slova je nerozumíš? Vypadá snad jako tvoje máma? Já mám své starosti a ty chceš, abych tě dovedl na konec příběhu? Prosím, potřebujeme pomoc. Nech toho, nehaj mi na city. Bručoune, nechápeš, jak moc je to důležité. Proč ještě nejsou zpátky? K čemu jsou ty lenivý formeliny? Já chci poslušné formeliny. Asi si myslí, že jsou pozvaní na čajový dýchánek. Ukradněte ty hračky, my nehlas hlíny. Goldare, připomeň mi, že mám příště sehnat kvalitnější hlínu. Ano, výsosti a vládce. To je hrůza. Mám na krku hloupé formeliny a musím je pořád hlídat. Možná bych je mohl trochu praštit, aby si vzpomněli, co mám dělat. Třeba bychom mohli pomoci my tobě. Pomoc? Nikdy ji nebudu potřebovat. Co je zas? Myslím, že ji budeme sami potřebovat. Proč neútočí? Co je to s vámi, hliněnky? Jste ve špatné pohádce. Kde jste? Nějací přitroubli do minulé hudové? Musí ty hračky dát dětem siročinci. A z nějakého důvodu chtějí ty hračky? Když je seberou, příběh neskončí a my to už zůstaneme. No jasně, nesmíme jim to dovolit. Teď nemám hračky a všechny děti budou zklamané za to už jenom. Ty a ty zůstanu naručený navždycky. To nedopadne dobře, ale nejhorší je tak to, že od té chvíle, co jsem vás poznal, jste mi čím dál tím protivnější.
Toto je nepochybně konec těch nafoukaných strášů. Tomu říkám pohádka, miláčku. No, nech to. Víš, že jsem lenkivý. Jsem rád, že se naše paní a pánoře baví. Já taky. Takže, podej mi ty 9 voltovky. Ne, to je blbost. Tam přece stojí napsáno, že máme dát nádivku do krocana. Jsi k ničemu. Kde jsou ty 9-voltové baterie? Ty si je nepřines? Proč se na tebe vždycky spolíhám? Poslouchej, pokračuj podle návodu. Já jdu do obchodu nějaký baterky koupit. Jasný? No, dobrý, jasný. V pohodě. To, že Tommy chodí vždycky pozdě, víme, ale Kimberly a Rocky už tu být měli. Ano, podíváme se na knižní trh. Dobrý nápad. Jdeme. Mrzí mě to, je to moje chyba. Není, Kimi. Za to můžou jenom 2 osoby. Jo, Rita a Zed. Jak se odsud dostaneme? Jedině skřítek nám může pomoct. Najdeme ho. Tak jo. Dobře, pojďte. Jak se vám odvděčím? To nestojí za řeč. Tuhle knihu určitě prodáme. Hezké pohádky jdou stále na odbyt. Kouzelní skřítek, Bručo. Ta byla moje oblíbená, když jsem byla malá. Slečno, neviděla jste Kimberly nebo Tommyho? A Rockyho? Před chvílí tu někde byli. Ale určitě už odešli. Díky, slečno Applebeeová. Pojď. Tommy, tady je Billy, slyšíš mě? Kimberly, Rocky, kde jste? Nic. To vypadá vážně. Dostaneme se do Velína a řekneme to Zordonovi. Dobře. A takže, Skale, pokračuj podle návodu, dle rozkazu. Já v knize. A tady není. Bulk bude zůřit, když tu knihu nenajdu. Slepičí pařádky. Takže. Zabalte pořádky do halobalu a nikdy se vám nespálí. V té době je nemůžeme najít. Ajajaj, kde můžou být? Nikdy přece takhle nezmizeli. Dostali se do pasí, kterou volíš lze s Ritou. Ti dva jsou strašná dvojice. Zkusím zachytit signál z jejich komunikátorů. Dobrý nápad, Billy. Billy, rychle, mám o ně strach. Asi jsme zabloudili. Bohužel na to nejsme moc dobře oblečeni. Kde zabloudili jsme? Radši vám ani neřeknu, kde jsme. Kimi, odsud. Co se děje? Víte, v téhle části knihy je sněžná obluda. Je strašně ošklivá a představte si, nemá ráda nezvané hosty. Potěšující zprávnost. Nezlobte se, že růžím a nevzpomínám si, že bych vám dal svolení hrát si tu na sněžné andílky. Budu vás muset zajmout.
Našel jsem je. Měli by se objevit v prohlížecí kouli. V takovém počasí je tak neutečeme. Vidím je. A tečím pěkně do bod. Kde to jsou? Můžeš určit jejich pozici? Nedokáži to přesně analyzovat. Signál naznačuje, že jsou v nějaké knize, ale nemám tušení, kde ta kniha je. Ajajaj, Zordone, ten příběh se musí rychle přepsat. Smrzlím si, přejete si jako příchutí. Musíme už něco udělat. Máš pravdu. Morfujeme! Co se děje? To bude tou zimou. Naše morfery zamrzly. Co teď s tím? To nejím, vremerky. Co s tím? Nic. Umrznete. A až vás budu mít z krku, soustředím se na zbývající tři srážce. Až se nám podaří zničit i je, miláčku, bude celý svět patřit jen nám. Naše příšera už je skoro hotová, Skaly. Aha. Zřídil jsi se návodem, jak jsem řekl? Ano. Přesně podle knihy. Tady. Ha? Hele. Skala, to je ale kuchařka pro tvou mámu. Řekni, že jsi ji nepoužil. Řekni, že jsi nepoužil. To není možný. Nikdo nemůže být takovej trdloň. Ale. Tak. Dotáhneme jen pár drobností. Naše příšera ožije a strážci vesmíru budou konečně naši. Dokonalost sama. Kdo by to řekl, že Burk a Skal budou naší strany? Souhlasím, můj drahý Choti. Potřebujeme příšeru a ti dva hlupáci nám ji naservírovali na stříbrném podnose. Až Burk se Skalem nařídí příšere, aby zničila ostatní strážce, půjdeme nakupovat. Myslím, že ti korunovační klenoty budou dokonale slušet. Země, už teď patříš nám! Pojďte se! Jako sněhovou kouli! No. Přijít tak na to, jak spravit morfery. Mně nic nenapadá. Mně taky ne. Jestli ale na něco nepřijdeme, pohádka nebude mít šťastný konec. Co pak je s vámi, panáčkové? Musíme se odtud dostat. Zkuste něco vymyslet, nebo umrzneme. Bože. Z toho budeme bezcel. Billy, co se děje? Jejich morfery přestaly fungovat, zamrzly. Můžeme se nějak dostat do té knihy a pomoci jim? To doufám, ale nevím to jistě. Tu knihu musím analyzovat. Ale než ji najdeme, bude už pozdě. Já vám dám chodit do jeho údolí bez doly! To se mi líbí! Připrav se na božádný ráz! Nic nevidím! Podívejte, zabalí nás! Plavina! Pokračování příště. V českém znění Saša Rašilov, Filip Jančík, Hana Krtičková, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc, Martin Zounar, Zbyšek Pantůček, Marcela Novínková, Václav Knop, Lucie Matoušková, Jakub Sajc. Překlad Dita Šafaříková, Milada Merhautová. Produkce Alice Hlaváčková. Zvuk Jan Neskusil, Antonín Kravka. Dialogy a režie Jakub Sekvart. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999.